Rádi byste leto trávili na zahrádce, kde nemusíte mít obavu pustit děti, pejska, něco si vypěstovat, koupat se v bazénu, ugrilovat, no však si to určitě dokážete představit. Tak moc neváhejte a přijďte se podívat na tuto zahrádku s chatkou, která se nachází v Olšinách na okraji Karviné v zahrádkářské oblasti. Přijedete k ní přímo autem, což je určitě velká výhoda, protože netaháte věci desítky metrů. V přízemí můžete posedět při špatném počasí, uvařit si na sporáku, který je zapojený na propan-butanovou láhev, a v patře můžete i přespat. Jsou zde zasazené okrasné rostliny a keře a také ovocné stromy. Využijete určitě i suchý záchod, solární panel na světlo, dešťovou vodu z bečky, grill, skleník. No vaší fantazii se meze nekladou. Takže moc neváhejte a přijďte se podívat na tuto hezkou a udržovanou zahrádku, dokud je léto v začátcích a vy si ho můžete ještě naplno užít.